Jdu se pustit do třetího scénáře. Zjistil jsem na internetu... Počkat. Tak, už mám myš. Zjistil jsem, že to má 9 scénářů, ale dej hrát jenom 8 nebo co. Ale to nevím teda, jestli dohraju. Spíš si myslím, že ne. Já si tady dám kampaň. To bude asi toto. To je divný. Protože tady nemám tu trojku. A nebo se takhle... Jo, dobrý. To se ukládá takhle. O číslo míň. Takže scénář 3. Neklidná země. Chaos. Nepokoje zasáhly celou zem. Každý bojuje proti každému, když si obyvatele celé země spojoval kouzelný artefakt Oko Chaogorosu. Ale ten byl ukraden a ztracen před dávnými věky. První lord, kterému se podaří najít Oko Chaogorosu, ne Chaosu, sjednotí zemi a vyhraje nad ostatními, ale nebude to lehký úkol. Prohlédni všechny obelisky a tak zjistíš místo, kde je Oko zakopáno. No. To zní jako jednodušejc, protože nemusím všechny zabíjet, ale prostě jenom najít ten artefakt. No. Ale tak jednoduchý to nebude. Jo, a ještě jsem zjistil, že ty hrdinové různý. Jako teďka mám koho? Teďka mám... Jak zjistím, co to je zač? Rytíř. Jako kouzelník, barbar a tak. Takže každý má nějakou schopnost, ale nevím... Teda, jestli se to tady někde píše. A třeba, že myslím, že barbar nemá postih na to chození v těžkých terénech. Jako třeba v písku. A nebo zase jiný má chození celkově větší a podobně. Takže každý má nějakou výhodu a nevýhodu. No ale mě teďka... Teda zajímá, že si tady potřebuji něco vystavět. Jak jsem říkal, že vždycky musím stavět tohleto. Tak já to postavím. Voda zvyšuje růst populací, jasně. A teď se tady ještě nic nerodí. Takže to asi nechci. Tak to zase nebudu stavět hned, protože já si chci vzít hned nějaký lidi. A na to, abych si vzal nějaký lidi, tak si tady potřebuji něco vyrobit. Kouzla jsou taky dobrý, tady já tady všechno potřebuju. Takže jo, minule jsem nemohl najít to, co dělá to sídlo špionů, že můžu si zobrazit tu tabulku, to jsem udělal jenom jednou a pak už jsem zapomněl, jak jsem to udělal. Ale já potřebuju teda něco, jo, abych měl ještě někoho. Já můžu postavit, že střelnici asi, jo. Oni jsou sice na part, ale takhle ze začátku. A já jim mám postavenou, aha. Tak já nakonec stejně postavím tu vodu, ne? No to jsem to moc nevyřešil teda. Tak já postavím tu vodu. A je vyřešeno. Tady si koupím nějaký 8 střelců. A tyhle ty mám lase asi. A tak jo, do začátku si je taky vemu. Ono je lepší, že když mám do začátku i mám lase, tak mám potom silnější tu armádu a když někoho potkám, tak on se mě třeba zalekne o to víc. I když v boji jsou na prd potom. No a jenže tady... Houf archerů. No, ty by mě dodělali, já to vím. Já si to uložím a schválně to zkusím, protože těch tam bude zase po celý obrazovce, jich tam bude, já nevím, 6. Ty mě ustřílej, ani nemrknu. No tak to ani nemusím zkoušet. Už jsem si to vysvětlil, takže... Takže tam nejdu. Já si jdu tady sebrat. No, to bych musel takhle okolo, jo. Tak to si sebrat nejdu. Já půjdu sem. Ty suroviny tady poberu. Hele, první obelisk. Kolik mám peněz? 8 tisíc, že bych si koupil rovnou druhýho hrdinu. To asi k ničemu. Zatím. Takže dáme další den. No a oni jako najdou dřív. Co když najdou dřív tu? Ten artefakt, takže jsem jako prohrál, jo, potom. A můžu to hrát zase celý znova. Protože když si to loadnu a za 3 kola to třeba někdo najde, tak když si to loadnu znova, tak zase za 3 kola to asi někdo najde, možná. No, tak nevím, jak to bude udělaný teda. No, takže vidíme, že tady jsou nějaký hory a tady jsou nějaký... To jsou bažiny? No, nevím, co to je, něco s vodou. A to bude určitě někde daleko ode mě.
Tak já stejně někoho porazím. Hele, chtějí se přidat, příznivci. Tak sedláky přidáme, přijmeme. Budu vyrábět dvě dřeva za den. Tohle si teda taky k tomu dojdu. Ježíš Maria, jdu zase hned na další kolo a vůbec tady nevyrábím. Tak já jdu vyrábět. Nebo stavět teda. Potřebuju kovárnu rozhodně. Tak. Dejte mi tohodle. Vezmu si tady. Expy si vemu. I když těch peněz jsem měl vždycky málo i v minulý hře, i když jsem měl třeba 30 nebo 50 tisíc, tak se to šlo utratit rychle. Ale co je potom 1500? Teďka ze začátku by se to sice hodilo, ale ty expy asi budou lepší, že budou jako silnější a silnější. A nebo já nevím. Asi ze začátku se ty peníze hodí, no. Já si dám expy. Obraná síla plus jedna, no. No, tady bych měl boty, ty by se mi líbily, já to zkusím na něj naběhnout. Třeba tam bude jeden nějak úplně nesmyslně, ale podle mě ne. Takže já si to uložím na já. Podle mě jich tam bude hromada, i když třeba po třech nebo po dvou. Ale to mě dodělají. No, jich tam hromada a po pěti dokonce. No. Tak to je po mně, to ani nemusím hrát, to můžu automatiku tady dát. No, žiju teda nějak dlouho, to jsem ani nečekal, no. No, tam mám sice 109 vidláků, ale ty než tam dojdou, tak umřou. A teď mám 109 a už jich mám. 70, 50, 40, 30, 20, 9, 0. Ani tam nedošli, no. No, dopadlo to přesně tak, jak jsem říkal. Jsem si to jenom ověřil, že je to opravdu tak. Takže se vrátím. Načtu si to, budu pokračovat tak, jak jsem to měl v plánu. Aha, to jsem mohl vzít odsaď. A tohle? To jsem mohl vzít taky, aha. Ale to zase tak úplně nutně teďka nepotřebuju. Takže já půjdu takhle dál. Tak, jdu stavět. Postavíme tady putiku. A můžu jít semhle nějaký pokládek. Dáme si zase expy. Útočná síla plus jedna. A tohle nemůžu zabít, já na něj nedojdu. Tak jdeme dál. Stavět. Postavíme zbrojírnu. A neměl bych jít radši domů a nabrat si tam další jednotky, ale ne. A ještě tady ty sedláky tady zvládnu. No, tak všechny oddělám. Takže já nemám kouzla, že jo. Prásknu. Já všechny postřílím takhle na dálku, takže to je v pohodě. Oni ke mně nestihnou dojít, jako tenhle ten. Tak. Se možná mohl odprásknout někoho dál, aby si tenhle aspoň jednou píchnul. Když půjdu teďka blíž, tak on už do mě kuchne. Ale to můžu. Ten už si nekuchne. Tak 6 mi jich zabil, no, tak to je v pohodě. A je stejně potom zahodím, jestli neumřou. No, takže sem zase nemůžu, tohle tady mám zamčený. Počkat nejdřív do hradu. A stejně budu čekat na ten 7. den, takže nevím teďka, kolikátej je. I když to asi čekat nebudu, jak tak koukám, protože mě tady chybí kovárna, zbrojírna. Co mi tady chybí? 3000 korun mám, 20 dřeva mám. Vyžaduje kovárnu a zbrojírnu? Nechcete říct, že už jsem dneska stavěl? Aha, no tak buď si na to vůbec nespomenu, anebo v jeden den chci stavět dvakrát. Den 7, no zrovna sakra. No, takže zase samá chyba. Škoda, no. Mohl jsem tam mít už naroděný kavalerie. No tak tady to na to napadávat teda. Nikoho nebudu. T
Podíváme se sem, teďka postavím tu. O den později, no, prostě chyba. A já bych byl tak potom moc silný, takže to by pak neměli šanci. Musí na něj být někdo hodný, tady do toho nevím. Já jsem do toho minulé les a nic se nestalo, ale... Jak to? Podle mě by se mělo tady něco dít. Co je tohle? Hory. Jsou ale jiný hory, tam ty na té mapě byly hnědý. Ale konec mapy. Takovýhle divnej. Jak to vypadá tady? Tady něco... Tady na to nemám peníze. Ne, nemám na to krystaly a na to ani dřevo. A jen tak na to mít nebudu. Nevadí, já si totiž... Asi postavím ty kouzla, protože ty mi docela pomáhají. Jak to vypadá? Obrana klení, zruš magii. Já bych potřeboval něco zajímavějšího. Tak jdem na další den. Den třetí. Tady máme obelisk. Tak se podíváme na další kousek mapy. No, dole jsou taky, to jsou nějaký stromy, to není voda, ty modrý stromy, jo. Toho si všimnu, až to uvidím. Každopádně si myslím, že to bude někde daleko ode mě, no. A teďka já se můžu vydat domů, protože já potřebuji nabrat jednotky a... A to je asi všechno. Takže postavím další věž kouzel. Když na to ještě mám. Mohl jsem se ještě podívat, co tam je za kouzla, ale to necháme až na další den. To si rovnou potom zaberu. Doufám. To tady vypadá. Proti magie, slepota. Co dělá ta slepota? Vyřadí se z pohybu. Z pohybu, ale z útoku asi ne. Ale to je taky docela dobrý a klení. Minimální škody způsobuje. A proti magie. Vybranou jednotku chrání před jakýkoliv kouzly. A zruš magii, zruší kouzlo. No zatím nic moc, abych potřeboval nějaký útoční vohně a podobně. Takže, počkat. Zase nevím, jestli jsem teďka něco stavěl. No nestavěl. A tohle sídlo špionu ale k ničemu nepotřebuji. To mi jenom dává informace o těch hradech. Podrobnější informace. Postavím kouzla. Plamen. Tak, to jsem chtěl. Jednotky stojící poblíž zasáhne plamen. Tak. A tohle jako se bere jako hrad. Co když postavím teďka ten špionážní dům, nebo co to je, sídlo špionů, jenže já na to nemám, já nemám jedno dřevo. Tak teďka nic nepostavím. A tady na ten další, tam nemám nic, jo, krystaly a diamanty a všechno. Takže to tady zatím nechám, takže můžu akorát další den dát. Tak, takže asi sem vlezu, nakoupím jednotky. Počkat, co je za den, abych tady nešaškoval zbytečně. Šestý, tak to tady nebudu šaškovat zbytečně. A nebudu tady nakupovat, protože za chvíli bych nakupoval znova. Asi postavím sídlo špionů. 750 korun, 5 dřeva. Dobře. Jo, to je ono. Počet hradů. Druhý, třetí, čtvrtý, na čtvrtém místě. Počet hrdinů. Oni mají víc hrdinů. Já a modrý máme jenom jednoho. No, tak to asi není úplně nejlepší. Jo, ještě proč se to tady neukazuje ty další věci? To taky bylo z nějakého důvodu.
A už nevím z jakýho. Nevadí. Já se zkusím podívat tady na to, jestli tady se mi to ukáže teď. Jo? No jo, tak aspoň vidím, co tam je. Vlci, pračlověci a tamhle ty prasata. To nevypadá moc nebezpečně, jestli jich tam není hodně. A kouzla tady. Žádný nemám. Já jsem si ještě nekoupil tu knížku. Musím si koupit knihu za 500. Tak, teďka mám kouzla. Tady venku mám nějaký kouzlo venku. Nemám. Nevadí. Takže necháme narodit. Nenecháme. Až teď ještě jednou musím. Já vím, že všechno vynechám. Tak. Zvyšuje se populace a teďka. Za prvý se podívám, jestli nemůžu. Nemůžu. A jen tak nebudu moc stavět, protože stavět můžu už jenom tohle. Tohle už vůbec. A tohle potřebuje 20 krystalů, jinak dřevo budu mít časem, ale krystalů mám 0 a nikde je netěžím. Takže já jdu nakupovat, co můžu. Takže maximum střelců, maximum tady kavalérie. To si všechno vemu. A potom ještě tohle jsou ty šermíři, ne, tyhle jsou horší. Tyhle ty jsou lepší. 11, a můžu, jich tam 16. Nemám na to peníze, ale nevadí. Tak. No a teďka můžu vyrazit ještě sem na dřevo a tady na to. A tam já nepůjdu, to je zbytečný. Tam si pošlu nějakého druhého hrdinu. Teďka nutně nepotřebuju. Takže tady to jdu dobít, abych za tohle dostával prachy měsíčně nebo denně. Takže stavět nic nemusím, protože na nic nemůžu. A teďka tam jdu napadnout, ale já si to předtím radši uložím. No, tak to je sranda. Ale nejdřív bych potřeboval sejmout. Jenže já mám tu magii na jedničce, sakra. To mám od každého jedno kouzlo jenom. To je blbý, to bych si potřeboval nějak zvětšit. Když teďka vemu teleport, jo. Kde jsem to vzal? Přenese vybranou jednotku na jakékoliv jiné prázdné místo bojiště. Aha. Když já hodím ten plamen tady na toho, 14 jich tam má. Tak jich má 13, no to bylo úplně k ničemu. Prčic. Budu takhle, doufám, že budu úplně u něj, nebudu. Au, mrtvo. A mě trefí tamhle, mám 31 střelců, do prčic, proč střelci nejsou na řadě teďka. Jak se tady určí, kdo začíná vždycky v tom bojišti, abych potřeboval, aby začínali vždycky ty střelci. Tady začínal tenhle ten kavalerista. Jak je to možný? No. Jau. Pračlověk. Tohle nechci. Zabít. Mrtvo a moje. No, takže dva střelci a jeden kavalerista zařvali. Znalosti plus 1. To se mi líbí. Proč jsou tady všude ty střelci? O, pláně holejí. Nikde nic. Kdyby to bylo po pořadě, že kdo je tady na začátku, tak začíná první. Ale já... Nebo je to podle rychlosti? Odvaha. Odvaha velká. Rychlost pomalá. Rychlost střední, rychlost pomalá. No tyhle jsou taky pomalý a hráli furt dřív než tady ty. Já nevím. Nevím. Asi dám teda takhle, abych je tam mohl když tak zablokovat nějak líp. Takhle. Uvidíme. No ale tady chci něco postavit. Postavit hrát. Já nemám 20 dřev. Tak to postavím prdlajs. Dobře, ale... Já musím teda jedině sem dolů, protože jinam se nedostanu. Ale tady si koupím dalšího nekoupím, on stojí 2000, že jo? Nebo 2500 dokonce. Nemáš na nový hordinu. 2500? No. Tak neudělám nic. Na další. Na další den.
Tak, tady něco bude, to se, hele, další osada. Už na to mám. Nemám, chybí mi 90 korun. Tak dál, no. Rolníci se chtějí přidat, už jim 154, 50 se jich přidal. Tady něco je, tam se taky někdo bude chtít přidat, si myslím. Dům, skupina goblinů se chce přidat. No, tak jo. Aha, takže teďka bych potřeboval sem. A tady potřebuji koupit hrdinu. A buď to bude asi rytíř, kterýho ale už jednoho mám, takže toho asi nechci. A nebo to bude kouzelník. Takže zkusíme asi kouzelníka. A nebo rytíře, protože kouzelník... A nevím, koho budu mít jako hlavního. Možná by nebylo od věci mít jako hlavního tady kouzelníka, protože ty kouzla jsou dobrý. To nevím teda. Asi si nechám toho prvního jako hlavního. Ale aby byl ještě někdo jiný, tak dáme kouzelníka teda. Tak. Paslíky necháme doma. Abych rychlejš cestoval. Vemu si tady ty věci a zase se vrátím. Peníze. 13 dřev. Docela dost. A jdu zpátky. No a to je asi tak všechno, že jo. Co jsem tady mohl zkoušet. Chce 5 litrů. 5 litrů nemám. Postavit tam hrad. Takže. Kolik mám teďka peněz? 3. S to uložím. Jak to tady vypadá? Tady to vypadá podobně jako předtím, takže to napadnu. No, zase začíná tenhle, asi že je nejrychlejší, nebo nevím. Tamhle ten střelec, ten se mi nelíbí. Teďka už nemám to kouzlo, že jo, když jsem ho vypotřeboval. No, nemám. Tak si dám... Nevím, co si dám. Asi nedám nic nakonec. Tak to minimální škody mu dáme. Nevím, jestli to k něčemu bude. Půjdu dopředu. Au. Jsem si nevšiml, že těch vlků je tolik. To bych to asi měl normálně dát ty minimální škody jim. Tak. Mě normálně zabíjej. Aby to. Tohle skipnu. Tohle zabiju takhle a je to. Tak dva kavaleristi a dva lučišníci teď tentokrát zařvali. No, tak tady aspoň můžu vyrábět prasata. Což teda nechci teďka. Takže tady nebudu dělat nic a půjdu. Tady jsou modrý stromy, ale jiný. Tady jsou listnatý. Já nevím, jestli mám jít sem nebo tam. Sakra. Vyšel spíš sem, protože tam budou asi jiný lesy než tady, ale tady zase můžou být věci, no uvidíme, půjdu sem. Jo, něco tady je potom. Tady s tím můžu zpátky, kolikátej jeden, pátej. Plně nevím, co tady s tím druhým hrdinou, jestli mám jít taky dolů. Kolik mám peněz? 3. Já půjdu asi taky na průzkum někam, no. I když, jestli mě tady někdo napadne, tak mě hnedka sejme jednou ranou, protože já tam mám jenom ty mouchy. Potřebuji 5000. 4,8, no. Třeba tady něco najdu. Střelnice. Skupinka střelců se chce přidat. Kolik jich mám? 27, a když se přidají 34. Dobrý. Tady nějak
Krátká věcička, 400 korun, hele, to se mi hodí, protože teďka můžu postavit ten hrad tady. Ale možná bude lepší postavit hrad tady, protože tady už něco postavený je. Jo, já nemám ještě to dřevo, nebo 20, já nemám šutry. Ježiš, ono to chce ještě i šutry, tak to je blbý. Nevadí. Tady je houf prasat. Dojdu na ně, nedojdu. Já si jdu projít sem nahoru. Tenhle ten říkal, že půjde prozkoumávat sem. Pane, nevím, jestli je nejlepší nápad, ale tak zkusit se to musí. Ježíš Maria. Už je tady nepřítel, on se zabil voně. Jsem čekal, že budou trošku dále, ale šutry, to se hodí. 13 šutrů, 10 šutrů a důl na diamanty. Takže už bych to tady mohl? Už bych mohl? Tak, máme tady hrádeček, tak se mi to líbí. Teďka tady budu stavět všechno tohleto. Tak, takže... A možná nebylo úplně chytrý, že jsem tam na začátku postavil tu věž s těma kouzlama, protože teď, když si budu chtít doplnit kouzla, tak budu muset jezdit úplně až nahoru. Jsem měl třeba udělat tady. No, už se stalo. Si prohledal gobliny, nic si nenašel. Tohle jsou nomádi, tady je hřbitov. Tady budu mít štěstí na další bitvu. Tohle to jsou zloději. No a tudy já neprojdu, takže já se vracím. Já nevím, kam se vracím, ale... Uvidíme. Tak, nová populace, to je sice pěkný, já si to tady zaberu. Tady vidím nějaký... suroviny a obelisk. Já tam nedojdu o krok na ten obelisk. Kolik mám peněz? Na druhý hrad to nebude, no. To je blbý. A jenže já potřebuji i stavět. To taky žere peníze. Prčic. Ale teďka byl zrovna poslední den, takže stavět úplně nepotřebuju. Tohle bych chtěl, tu pyramidu. Vyžaduje most. Most vyžaduje pueblo. Pueblo vyžaduje dům. Dům mám, takže pueblo stavím. Nebylo by lepší postavit ten druhý hrad, abych vydělával tisícovku. To bude asi lepší. Dobře, budu šetřit. No, jenže tady se objevuje nepřítel. Jak to s ním vypadá? Houf, skupina málo několik. Je docela zlej. Se mi nelíbí. Počkat, teďka byl novej týden, nebo no, nebudou tady nový, budou, gobliny si vemu, rolníky si vemu, a tam se bude, může zastavit ten druhý. No. Úplně nevím, jestli se mám vracet. Nebo co mám dělat? Sakra, to jsem asi neměl, on se tady toho zabije a skočí na mě, no. Uvidíme. Šetřím peníze. Zabil ho. Nevyšel mu čas. Tak, obelisk další, máme tady... Každopádně já jsem furt někde úplně jinde, ale tady je ta hliněná podlaha. To bude tady, odsaď tam tady někde, možná. Takže já ho musím tady spražit, jenže já ho nespražím. Ale další obelisk. On spraží mě, a to zlé teda. Protože já se můžu maximálně vrátit. Skupina. No, se neubráním. Ale aspoň, aby to neměl jednoduchý. Tady si najmu, prčic asi nechci najímat. Všechny prasata. Mohl se mít hrát do prčic. Ale já se nevzdám se. Všechny prasata musí to na to padnout, no. A
ještě 40 tady těch vopičáků. Pojem vyhozený prachy. Ale musím. Stej ty. Ty nic. Jsi tady jenom jako dekorace. No, půjde na mě. Tak. Tak. Se ukaž. On se lek? On se mě leknul normálně. A jde mi to tady zabírat. Je mi to jasný. To teda ne. Počkat, já potřebuji ale tohle taky. A úplně nevím, jestli to teda potřebuju. No počkat, tak on jde na můj, tak já jdu na jeho. A hele, modrý stromy, ale mezi tím jsou tady ty jiný. To nebude ono úplně. A nechci ztrácet tah tím, že půjdu tamhle. Co to? Nic tu není. Nějaký jezírko pěkný. Tak když nebudu ztrácet tah, co já tady tímhle ho neporazím, jako v hradu bych možná měl nějakou šanci. Ale tady těžko, abych ho mohl napadnout, ale to akorát spáchám sebevraždu. On mi půjde sem. No tady nemám vůbec nic, no. Tohle to můžu nakoupit. Zase vyhozený peníze, který jsem tam chtěl nechat. Hrad mi nebude pomáhat. A to je blbý, to je blbý. Já mám nějaký kouzlo. Tady s tím. Nemám. Já ho napadnu, on mě zabije. Stejně si to zabere. Uf, skupina. Já ho musím napadnout, nemůže si tady dovolovat. Tak počkej, já si to uložím. To je taky řešení. No, uvidíme. Kolik jich má tam těch málo? Mi začaroval prase. Tady těch... 4. 4 je málo. Co mi s tím prasetem udělal? Ono už není začarovaný. Odvaha slabá. Prase je slabý, protože tady má lidi dohromady, že jo? Kouzla nemáme, nebo máme? Máme. Takže mu tady něco provedu. Že bych mu tam hodil plamen. To bych mohl. Nikoho to nezabilo. No a co teď? Teď já můžu jít sem a seknout do nich, protože jinak oni půjdou sem a seknou do mě. Respektive do prasete. Takže já jdu na ně. No, jsem vymazal. Jednorožec šel jenom o jedno pole, jo. Co to mělo znamenat? A taky mě vymazal. No mi čaruje na prase, aby nehrálo. Co bych použil? Bych použil zase plamen. Můžu taky použít, aby on nehrál. Aby se neposouval jenom. Hodím to sem. Nebo sem. Tady to trefí oba. No, aspoň co se stalo. Čekat, tohle bych potřeboval trefit, no to nejde, takže tady. Trpaslíky, au. Au. To nevypadá dobře. Ty radši nikam nechoď. Au. No tady on mi čaruje na prase furt. Jsem s tím prasetem ještě nehrál. Budeš chránit tady prasáky. Zajímavý. No, všichni jdou po něm. Počkat, já jsem uměl zakouzlit, aby na něj nemohli kouzlit. No jo, to byla chyba.
Ne, to byla chyba, to byla chyba. Tak to jsem dělal blbě. Tak znova. Načtu si to. Sice bych na něj teďka už nešel, ale napadlo mě ochránit to prase. Takže já to zkusím. Jestli by to pomohlo schválně, abych viděl do budoucna. Takže já ho napadnu a on hraje první. Co to je za nespravedlnost? Já chci proti magie. Jenže to mi nepomůže. Já to začaruju teď. Jenže to prase už hrálo. Nebo na něj už hráli. Nebo, no, uvidíme. Zruš magii. On žádnou nemá. On určitě měl hrát jako první. Všechna kouzla. On, protože na něm nic není. Proti magie. Tak uvidíme, jestli ho to ochrání před jakýmakoliv kouzlama. Jsem teda zvědavej. Tyhle ty teda zabiju, se tady povraždíme navzájem všichni. On je to nezabilo ani. Se tady zkouší zjistit vás pět. Au, to bude bolet. Nebude. Tak. No, to jsem čekal. Jenže prase sakra hraj. Sebevražedná mise. Dostal ještě odvahu. Hezky jednou sejmul. Dobře on. Ježíš, prase je z toho v depresi. No, teď to říkám. Ono mu totiž... Hned první tah dělá počítač a zakouzlí mi prase. A potom já, když mu dám, že na něj nesmí nikdo kouzlit, tak už je to k ničemu, protože oni na něj budou kouzlit zase v dalším tahu, kdy už to moje, ta moje ochrana nebude fungovat, no. No, takže to by mi bylo stejně na prd, no. Dáme si tady klení. Zruš magii, to je na prd. Ochrana. Plamen slepý, dáme si asi tu ochranu. Tyhle ty zelený jsou stejně už odsouzený ke smrti. Tady nepřekážejte, tak. Ochrana, vlastně choď si tam dvakrát. Já mám blbý jednotky, já mám ze dvou skupin složený, takže oni jsou úplně nervní z toho. Prase ještě nebude nikdy hrát ke všemu. No, tak toho napadávat nemám, no. No tak ho tam musím nechat, ať tam dělá, co chce, no. Hele, já jsem hrál s prasetem, oni mě nechali, no. Protože jsem nemohl střílet, jo, na dálku. No, tak to je o ničem. Takže ani ta ochrana nepomohla, no. Když hraje první nepřítel. Což je teda divný, podle mě, protože bych měl hrát první já, když já ho napadnu. No, mi tohle to zabere. Potom mi půjde sem. Kolik mám peněz? 780, že já můžu dát rovnou další krok. Další den. Asi zůstanu tady v tom a budu to tady bránit. Asi. Prčic, ty peníze tady chybějí teďka. Budu bránit to. Já nevím, no ono je to jedno, jestli mi to zaberou vlastně ve finále, že jo, já potřebuji najít ten artefakt. Takže třeba kdybych se na to vykašlal a jel prostě jenom jedním hrdinou někam, kde najdu, hele, tady jsou ty stromy. Že taky nemůžu, já se tam musím prokopat přes ty nepřátelé, kolik jich tady je, houf, no, to je dobrý. Tak počkat. Děláme to jinak. Ukončit tah. Ale mu tam ani nejde. Cože dělá? On se tady zabíjí u nepřítele, nebo co? Ne, on tam nedošel. Ale vypadá to, že tam chce jít. Nechápu.
Kde sakra jsem? Tím ne tady. Ale že se tady prochází... Počkat, takže sem dolů nechci vlastně, když ty stromy jsou tamhle nalevo. A zabíjet ho taky nemusím. Aha, takže já se na to asi vykašlu. A půjdu prostě po tom úkolu. Ale stejně potřebuji brát nějaký jednotky, abych se tam prosekal, že jo. Den čtvrtý, na to čekat tady nebudu, takže já jdu sem. Tenhle ten druhej tady bude hlídat. Tady nevím, jestli teda mám kupovat hrdinu, protože... No prčic. Zase mu to nechci nechat, celý ten vybavený tenhle ten... A tady nakoupím jednotky. Toho vyděsí a vůbec se nebude útočit. No, 30 korun mi zbylo. Tohle nevím, jestli ho úplně vyděsí. Nevyděsilo ho to? Tak uvidíme. Útočil on a jak to, že útočí teďka? Začíná on. No. Vyřadil tady toho, to mi nevadí. Au, tohle mi vadí. No, já na něj nemůžu, protože tady překáží zase tenhle. No, takže já nemůžu nikam. Já takhle krok dopředu jenom. Já nevím, jestli ručně chci útočit s těmahle. Asi jo. No. No tak to je po mně stejně, no. Tak to už nemůžete dodělat. Tenhle ten blbou mě tady blokuje, sakra. Hrad ho zabil. Hele. No. Kdyby mi nezabili ty střelce. To znamená, kdyby mi nezakouzlil tohle, tak by to šlo. Ale ještě pořád, kolik jich mám tady těch trpajzlíků 4, to bude blbý. Ale jestli neprobourá hradby a bude dostávat zranění z těch hradeb, tak by to ještě možná mohlo dopadnout. Teď už to rozbije. Ne, nerozbil. Mě tady ukouzlí k smrti. Má ty plameny. Nějaký účinný. No a už je vevnitř. No, tomuhle mi vypnul. Což mě teda nevadí. Čím méněkrát budu hrát, tím asi líp. Pro mě, protože oni do něj budou střílet hradby. No, teď je po něm. Neměl. Vlastně ještě si oba okouzli, no. No. Takže to bylo. V háji, ale nevadí. Mě to vlastně nezajímá. No, trošku mě to zajímá, ale... Dobře. Jsem vyhodil všechny ty prachy za ty jednotky, ale on je oslabený. Kolikátý jeden? Pátý. Ty parchante, já se pomstím. Kde mám toho kouzelníka? Teďka bych ho dodělal i tím kouzelníkem určitě. Já se pomstím kouzelníkem. Ten chodí daleko, takže ten se tady bude pomstít. A tenhle ten rytíř, ten půjde normálně tady koupat někam. Jo. Tak teď bude ještě víc oslabený, protože on tady zničil ty... Co to je? Za nesmysl? Jak to, že tam má paladiny? Kde je vzal? Kde vzal paladiny? Co to je za nesmysl? Nebo se k němu přidali? To by se mu přidali maximálně ty střelci tady oce? Co to má být? To nechápu. A mu zaberu hrát. Hotovo. Akorát umřu. A sranda musí být. Zkusím napadnout tyhlety.
Auf. Nevím, jestli si to mám ukládat, teda. Zkusím to. Po 8, no, to není moc dobrý. Použijeme nějaký kouzla. Třeba... Kolik mám těchto? 5 jenom, sakra, to je málo. Ale já bych mohl udělat specialitu, když tady mám tyhle ty blbouny. Vidláky vemu a teleportnuje sem, aby k něčemu byli, zablokovali je trošku. Já nevím, co oni dělají, jestli střílejí na dálku nebo co, takže já tady radši vyčkám. Protože chodí. Tak jsem ho tam nemusel posílat teda. A hlavně jsem myslel, že budu hrát první já, no. Což asi nikdy nebudu hrát první já. Ale má odvahu hrát ještě dál. Se divím. Tak někoho odprásknu. Třeba tohle, to jsem neměl, na to abych došel potom tímhle. Tak třeba tohle. No zase špatně všechno. Šlo to udělat mnohem líp. 83 vidláků mi umřelo. A jelikož jsem je měl vlastně skoro zadarmo, takže v pohodě. Síla kouzel plus 1, to je fajn. Tak a já se jdu podívat semhle. A jak to vypadá tady? Já okamžitě chci teďka vykopat ten artefakt a vyhrát. Oni si tam budou zabírat hrady zbytečně, úplně. Jo, ty hory musím objevit nejdřív na levý straně, no. Tak, on si to tady zabírá všechno. Jsem mu... Prčic, peníze nebo ne? Peníze nebo život? Ne, já si vemu ty expy. Tak, mám další sílu do obrany. Tady jsou skály. Moment. Skály. Tohle vypadá nějak trošku jinak, že jo? Nad nima jsou fialky. A tady všude nahoře dole vpravo je les. To je blbost. No, to sem jinde. A ještě ty skály vypadají jinak. Ale už se asi fialky jsou tady. Ukažte. Země. Tak teď nahoru nebo dolů? Jak vypadají ty skály přesně? Potřeboval ten další obelisk, jsem si měl objevit. Nahoře je rovná hora. Nahoře je rovná hora. Tady je rovná hora, ale potom ještě na levo výstupek. To není ono. To taky není ono, to není ono. Nevadí. A co já tady vymýšlím, no tohle vůbec nechápu, kde vzal málo těch paladinů. Já tady spáchám sebevraždu. Kdybych ji náhodou nespáchal opravdu, tak se radši vrátím. No, 19 pikemenů, jo, ty tam asi byli, no. K nákupu. Možná. Asi jo, no. Tak to jim věřím. Já tady něco zakouzlím. Co oni tady budou dělat? Tady nebudou dělat nic. Takže buď toto. Plamen, nebo obranu, takže asi ochranu. Dám ochranu tady prasákovi. Do něj budou nejvíc střílet, takhle z dálky. A tímhle, kolik to má útok, tato moucha? 1 až 2, energie 2. A tenhle, energie 1, škoda 1. To by mě spražil. Ale to mě stejně někdo spraží. Možná ne. Přeskočíme teda. Tenhle ten může jít asi dopředu zatím. Vidlák třeba taky. A tenhle. Tyhle jsou horší, ale těhle je zase víc. Tak nejdřív zkusíme tohle. Sakra, to bude tvrdý, to asi ani nedám.
kouzlit. Má ochranu prase. Minimální škody, jenže on mi nikdo nic nespůsobuje, nejvíc ta střelba. Takže tam hodím plamen. Skipneme mouchy, tohle taky. Jidláka, nevím, jako můžu ho poslat o kousek dál. O, věří si a jde na to, 17 jich je. A je 14, no. Ubývá to, ale pomalu a už jich mám jenom 10, takže za chvíli to... Za chvíli skončím. On mi to tady odevřel. Jsem úplně nechtěl. Já se bojím. Já ho zapíchnu. Mám jich 44, takže... Něco se stane. 20 mi jich cíplo. No, ne, dobrý. Ježíš, prase dostalo stres. Až toho chcíplo, no. Dobrý. Tak teď už to mám spočítan. Můžeme použít ještě nějaký kouzla. Se plamen. To ale ožehne asi i mě, že jo? Zkusím to, uvidím. No, bohužel jo. Kolik jich tam zbylo? 11, no, to je moc. Takhle už nejde vyhrát. Teďka ještě není další kolo, nebo jo? Můžu. To ještě šoupnu sem. Tohle je blbý, že je to... Plošný kouzlo, abych potřeboval ten plamen na jednoho, to je účinnější mnohem. Já to pošlu sem na sebevraždu, ale jednou zabil. No. Tak, no a je po mně. 11 pikemenů, jenom se budu sejmul. No, načítat si to asi nebudu, jo. Já nebo mohl bych, no, že bych se vrátil sem a tady čekal. Dobře, jak já si to ještě načtu, ale... Teda takhle sem a tady budu čekat, no. A jdeme dál. On mě stejně napadne a zabije, tak... Mě nenapadne. Vyšou populaci, ale jak říkám, mě je to vlastně jedno, že jo? Já tady jim potřebuji najít... Co potřebuju? O, artefakt takový pěkný. Tohleto... Mám si to vůbec brát? Už to tady je, jak si to vemu. Skupina minotaurů. Placatá hora se špičkou vlevo. Tady nikde není. Pořád nikde. Špatně. 5000 už mám, takže tady můžu postavit hrad. Co nemám? Šutry. Já nemám šutry. Já se budu muset... Tak tady jdu něco stavět, no, když už nic. Takový hezký hrad jsem měl a mám prdlajs. To je špatný, ale... Tohle je lepší, tady ty černochy bych chtěl. No, na to potřebuji puebl, takže stavíme puebl. Jenže já nemám šutřiště, ještě mi tam zabral pilu a všechno, takže to stejně bude na nic. Nebudu asi stavět dál. Čekat, potřebuji potom most, že jo. 20 kamení, no. Nevím, kde to mám vzít. Mi tady něco zabral. Ne, kamení mi nezabral. Nezabral dřevo. To je normálně podvod s těma paladinama. Uvidíme, kam půjde, jestli mi to tady zabere. No, by si to nezabral, když tam nikdo nebyl. No. Teďka bych mohl jít sem, přes tohle, skupina minotaurů. Skupinka, těch bude hodně. To mě asi uklohnili. Zkusím vzít takhle ještě nahoru. Tady, co je? Obránci neznámé. Úplně nechci, ale já někdy potřebuji dobít jednotky a teďka doma je nedobiju. Ach jo, to je blbý. Tímhletím toho tady moc neudělám, no.
Nemám se vrátit a prostě vyprášit mu tady kožich, abych šel domů. Znova se tady napakoval a šel dál. Tady mám jaký jednotky. Mám akorát ty střelce. Taky tady musí otravovat. Já si musím domů, no. Co on to tady zkouší s tím druhým? Houf, málo skupina. Chce mě tam dodělat čaroděje? To mě asi dodělá. Ale nevadí, já totiž... Dobrá, 4 mám. Já totiž na vás kašlu, já si jdu tady objevovat a jdu najít artefakt a vyhrát. Tam nejdu. Tady je nějaká skála. Aha, to je důl. A blbý je, když cestou potkám nepřítele. Si jde do hradu. Takže tudy asi neprojdu. Mám jít dál nebo dolů nebo kam? Asi půjdu dál. Sakra, tady to bude nějaký rozlehlý. Ale u jeho hradu to asi těžko bude, že jo? Takže já se spíš podívám nahoru. Oni si tady budou blbnout. Když to já chytře nepůjdu nahoru, protože tam to určitě nebude, ale půjdu sem. Tady je modrý území, tady to taky asi nebude. Že by to bylo hned u nepřátelského hráče. Se mi nezdá, to bude někde na neutrálním území. Modrý si tady chodí, vůbec ho nenapadne, že by ho chtěl zabít. Tady už je zase konec obrazu. A tady jsou bílé skály. Bude někde v prostředku určitě, jsem to minul. Nebo tudy. Jsou ty skály se správnou barvou. No jo, a když nemám žádný hrad. Kolik mám peněz? To mi je jedno, když nemám šutry. To je blbý. Sem nepůjdu, ale půjdu spíš sem. Tady jsou blbý hory, tady to nebude. Já jsem mohl rovnou chodit i s tímhle, jenže jak on mě tady napadne, zabije, tak už... to mám smůlu, no. A já si budu muset loadnout a budu ho muset zabít. V tom svém hradu. A tam se zabydlet aspoň. Nemůžu tady chodit bez hradu. Mouchy mají růst plus 5. Tady je zelený. Hele, tady se podívám ještě na obelisk. Další. Jak to tam vypadá? No, nic novýho nevím, no. Hlína a tyhle ty stromy a tamhle ty skály, no. Určitě bude někde tady úplně jinde, někde dole. A já tady už neprojdu, se mi zdá. Půjdu sem. Ale skály. Začínají zase hnědý skály. A počkat. Rovná skála a vlevo špičatá. Rovná skála vlevo špičatá a nad ní fialky. Tady nejsou fialky. To není ono. Stejně můžu bez boje jenom sem, takže vohnu to sem. Ale on mu to sebral, oni se tam perou. Jen se zabíjejte. A tady jsou fialky.
rovná skála, vedle špičatá a nad tím fialky. A já jdu kopat. Ukažte mi to ještě jednou. Jo. A vedle fialek je ještě hromada hlíny. A potom, když to budu mít takhle na šipku vedle, a ta hlína je tady, jak je to okouzelený, tak potom v prostředku. Určitě. Takže hlína vedle fialek. Je to ono. Je to ono. Takhle to budu mít. A teď tady v prostředku mám kopat. Tady bude poklad. Někde. Tady bych řekl. No. Ono to tam nejde úplně. Tak tady. A tady budu příští kolo kopat. Tak co vy tady vymýšlíte? Vy blbnete. Berete mi věci. A já vyhraju. Jdu kopat. Já si to uložím. Save. Já dva. Se v tom potom už nevyznám. Takže dáme si... Třeba tohle. Jdu kopat. Nic tu není. Jak je to možný? Jako správně by to mělo být... Tady, jak to ukazuju. Ne. A tak to bude jenom o kousek vedle, no. Tak dáme další den. Počká, další den. Já jsem měl popojit. Ne, to jsem dělal blbě. Znova. Načíst. Nechoďte nikam. Load game. No tak teďka už tady nebudu kopat, když už jsem tady kopal. A já jsem potřeboval jenom dělat krok dál, abych kopal hned vedle. Jenže na to kopání potřebuji celý den, takže bych vlastně přišel o dva tahy. Tak, tady vykopu. Nic tu není. Takže ještě krok vedle. Jo, já mám, on mi to sebere, že já nemůžu ten krok udělat. Aha, dobře. Nevadí. Pozabíjejte se tam mezi sebou a nechoďte ke mně hlavně. No, hezky se zabíjej. Tak se mi to líbí. Tak tady. No, jenže zase musím... Čo, nemůžu teď. No, zítra. Tak zítra. S tady perou. Oni se perou a já kopu. Našel jsem to. Po několika hodinovém kopání na tomto místě si konečně našel oko Gorosu. A nechal jsem je tam, ať se zabíjej a hezky jsem si to tady vykopal sám. Léčivá síla oka Gorosu se roztahuje nad celou zemí. Obyvatelé tě vítají jako svého záchránce a ostatní šlechtici se dávají na útěk. Velký boj o nadvládu začíná. Tvá kampaň byla uložena pod názvem Scén 3. Přeš si načít další scénář? Ano. Tak si ještě přečtu, co mě bude čekat příště. Všem svobodu. Jakmile si získal širokou podporu obyvatel, ostatní šlechtici tě začali brát vážně. Všichni se snaží dobít centrální část kontinentu, aby získali lepší pozici pro dobývání další země. Plocha bojů je obrovská. Hlídej si doly, které ti poskytují nutné zdroje. Musí zničit všechny ostatní šlechtice. Ale ne, to bude zase na 5 hodin. A ještě prohraju. Jak dlouho jsem hrál tohleto? Hodinu. Tak druhý scénář jsem hrál 5 hodin. 5,5 dokonce, nebo ještě víc. Tenhle ten hodinu a tenhle další budu hrát zase 5 hodin. Tak si podíváme, jak to tady vypadá. No. Mám tady hezký potůček. Ta grafika je pěkná a že to není pořád dokola. Předtím v minulém scénáři jsem tam našel takový to jezírko pěkný, který jsem předtím vůbec neviděl. Teď zase jakou hezkou řeku. To je prostě krásná grafika. No, jsem tady dole. A teďka boj bude o to centrální území, jak tam říkali. A musím všechny zabít, no to bude hrozný. To bude hrozný a dlouhý. Se ještě podívám, jak to tady vypadá s tím saveováním. Že potom si načtu scénář 3, to je vlastně konec 3 a začátek 4. Tak dobře, takže já budu možná pokračovat příště.
Ale to se teda bojím, že to bude náhodně dlouho zase. A navíc, ono je to potom těžký, jo, když je musím všechny zabít. A hlídat si všechny ty hrady. Mít ve všech hradech nějaký jednotky, aby mi to nevzali vlastně. Ještě si hlídat všechny ty doly a pily a takové věci. A ještě k tomu je zabíjet. A tam člověk právě, když si takhle hromadí ty jednotky, tak ten nepřítel si je taky hromadí. Ale je zase dobrý, když oni mezi sebou bojujou a oslabujou se. A potom na ně zaútočí. Tak to je pak potom dobrý, když oni se perou a já potom tam přijdu a dodělám je. No, ale když tam třeba zbyde jeden, tak to už je potom ještě o to těžší, že ty dva proti sobě nebojujou, neoslabujou se navzájem. A už jsme tam jenom my dva. A tady vidím, že mám ještě jabka. Jsem taky neviděl. Křoví, jo. To jsou jasný jabka. Je to sice nějaký šedivý divný strom, ale nějakýma bobulema, no. No. Tak zase příště. Doufám teda, že se k tomu ještě dostanu. Uvidím.